Já jedu, já uziru. Já ještě nemět 18, já ještě nemět zjídit tak, ale umět zjídit. Aha, aha. Dívejte, umím zjídit. Dívejte, tak, dívejte, také, já jsem pop diftel. Diftel, já jsem pop. Třeba je blbec vám dal zjídit tak, pane. Já ještě nemám 18, já ještě neměl zjídit tak, já nemám zjídit tak, víte? Aha, ale já umím zjídit. Vidíte, toto byl stunt, tak stunt to byl. To byl tak tady stunt, vypadni z mých auta, ty káry. Ale pane, nechte toho. Chceš vidět stunt? Toto je stunt. Já na to nemám, já se zabiju. Jak jsem se prostě zastřelil tou tak devítkou, viděl jsi to? Jo. kam jedu do prdele? Tak co pane, berete tu ticko? Ticko neberu, beru vaši picku. Já vám půjdu dát picu, já jsem i kuchař. Pepe, ani nevíš, jak už se těším na tvoje speciality. Opravdu, já vám kuda... Já vám půjdu dát kuchařku. Celkem by si hodila, hledám recept na takovej skvělej perníček. Pane, a znáte recept na knedlo vepřozelo? Znám recept na čínská jídla a la pes. Já neumím cknedlo vepřozelo. Pane, vy zastavit, já bych za váma. Já to chci plodat v mojem bistlu. OK. V mojem bistlu a já už dělám cínskou polívku. Dělám cínskou polívku na vodě a vodu na cínské polívce. Tak to jo. A kolik ta vaše cecka polívka bude stát? Moje cínská polívka jenom za 30 korun. OK. 30 korun, to by na mě až moc drahé, pane. Pane, 30 korun za cínskou polívku, ale vy chcete cínskou polívku na vodě, a nebo vodu na cínské polívce? Skočím z mostu, čau. Ježišsore, to jsem nechtěl. Pardon, to jsem nechtěl. A vidíte, pane, já mám sklamý. Vy jste slaný, pane? Tu si podíval jsem kysel. Ne, já jsem vytykl, já mám sklamý. Víte? Ploto nosím takový skin, víte, že vypadám chudý. Že jsem chudý, ale já jsem bohatý, já jsem lova. Jo tak, vy jste jeden z těch makrů, co flexí, že jsou bohatý, že? Ne, já nefleckým, já jsem normálně bohatý, já jsem normální člověk, já a co máte, a co máte, a co, kolikrát, kolik máte růzových Ferrari? Růzové Ferrari mám růzové Ferrari jednu doma, polepené s papíru, ale dobře jezdí dobře, má točné kolecka, točící kolecka. Aha. Bože, nám už fakt je bez nabarení se v pořádku, drevy. Žoldák, vyjděte do piče, takhle připadat slušné lidi na ulici. Jdeš do piče! Kamo, už myslíte, co se s náma děje. Pane, vy vypadnu z mého obchodu. Vy mi tady skodit, vy mi tady klást cínské plitky. Vy mi tady kladete cínské plitky, ne? Pane, můžu vám něco říct? Já vám něco koupím, jo? Počkejte, pane, já vám koupím. Počkejte tady venku, já vám něco koupit, ano? Pane, já vám koupím kebab, chcete? Já vám udělám kebab. Taky dobrý kebab umím. Dobře, kebab. Moment, já si koupím propisku a podepíšeme to. Já jsem vám tady u kamala, dívejte, hop, tady máte kebab. Pane, počkejte, já vám chci dát dárecek. Stojte rovně. Já vám chci dát dáreček.
tvojím lovně. Nemůžete okrát zráče. Tak nic, no. Tak pane, to, vy jste zlý na mě. Pane, tu máte ten kebab. Tu máte kebab. Kebab cici. Ale prosím vás. Tu máte kebab skotský. A sepsa. A skotská. A pane, z vás si luky, máte kebab? Počkejte, já vám koupím mnoho kebabů, jasně, já vám zavolám konkurenci. Moment. Konkurenci? Kde je konkurence? Dívejte se do oblek, uvidíte letadlo. Už letí, tam je konkurence ve vzduchu. Konkurence. Chtěl. Konkurence, no ta to, já vás zmlátím, Tak pojď na férovku, ty sračko! Katanou, vole, jedna vejda s katanou, pojď! Pojď, zmrde, pojď! Useknu ti péro! Pojď! Pane, já nemít pelo, Aha, vybít čokobo, jasné? Už chápu. Já už kapat. Já nebýt pelo, já mám pipík. Já mám pipík, já nemám pelo, já mám pipík. Ne, vy tam máte díru jako vězdomo. Tady máte kebab pípe. Tady máš kebab pico. Dobře, já si zavolám to nejluxusnější auto, co mám. Čakobo je debilní Maďarka!